Black Angels. Ano, Jakub Renčín bude čekat na svou příležitost. A třeba se do zápasu dostane, tady máme první branku. Kučkové, stejk rozehrávce a branka pro Black Angels. Tomáše Hanáka, který koukal jinam a jenom takovou malou, pomalou, lehkou přihrávkou našel Matouše Budena v ideální střelecké pozici. Tomáš Hanáka! Branka! Mada a Jakub Boček brání mantinely relativně hodně stažené. Teďka úplně osamocený, Jakub Boček jde se do zakončení a je to další branka. Poloviny. Teď Spartané našli a dělali to perfektně a je tady branka i pro spartianské formaci, aby byla na míčku a tlačila lineu Black Angels. Juha, teď ještě na Kolstrunga, je to branka, máme Tak Kozák s hromadou na buli. Buček okamžitě do protiútoku, trefuje, to byl backhand jak víno. Dostoupil a zamezil mu, aby měl klid a čas na zakončení. Krásná přihrávka Martina Obučkoviče, který ještě teďka... A je to branka, je to branka! Runa Zouzala, mu okamžitě vrací. Ujeli, teďka na druhé straně Zouzal, opět jsme viděli tu rotaci spartianských hráčů. Tedy jak pro Black Angel, tak pro Spartu, dnešním utkání už jsme to zmiňovali v první třetině. Teďka skvělá kombinace. Juhy a Prunera, nakonec branka! Právě! Volí ještě přihrávku, ale velmi nebezpečně tam v tom pravém rohu. Teďka. A po třetí, a je to a na po třetí to již promění. Man, který našel Radka Hanáka. Hanák se ještě prohodil křenka na dvakrát. A Honza Bauman! Je to branka! A je to branka! Spartě se to pod... V klasickém deštníku přesilovkovém. Teďka chyba u Buškeviče, ale Ujeli už neměl sílu na to, aby vystartoval. Do protiútoku branka! Jakub Ro... A jestli se dočkáme prodloužení anebo, nebo rozhodnutí ještě v normální hrací době. Trbec. Teďka Karčar!